Základní škola a mateřská škola Damníkov byla slavnostně otevřena 1. září 1947, tehdy jako veřejná měšťanská škola. Od prvního dne se začalo vyučovat v 1., 2. a 4. třídě s 82 žáky. Měšťanská škola měla původně své sídlo v budově Staré Rychty, ta byla opravena nákladem cirka 200 000 korun. Byly v ní umístěny 2 učebny, převlékárna, kabinet, sborovna, školní kuchyně s jídelnou a seditelna. Další 2 učebny byly v budově obecné školy. Den 1. září 1983 byl pro damníkovské občany, žáky a učitele velmi významný. Byly opuštěny historické budovy z konce 19. století a byla zahájena výuka v nové školní budově vybudované v akci Z. Na podzim byla zahájena práce na 2. pavilonu, který měl vyřešit problémy pracovního vyučování a skladovacích prostor. Pavilon byl dokončen v roce 1986. V roce 2010 byla v celé škole vyměněna okna a venkovní dveře, celá budova byla zateplená. Voda ve školní jídelně je vyhřívána slunečními kolektory, celá budova získala tímto projektem novou fasádu. Vítám vás na webových stránkách Základní školy a mateřské školy Damníkov. Výuka v naší nové budově školy začala v roce 1983 a o 3 roky později v roce 1986 ještě i v 2. pavilonu. Mateřská škola zde v této budově působí od roku 1994. Školu tvoří základní škola, mateřská škola, školní družina a školní jídelna a je určena pro děti z obcí Damníkov, Trpík, Květná, Anenská Studánka a od 6. ročníku i pro žáky z Lukové a Střebovice v Čechách. V průběhu školního roku probíhá několik projektových dnů, jejich cílem je nejen vzájemná spolupráce tříd smíšených družstev, ale i uplatnění získaných poznatků v reálných situacích. Prostřednictvím sociálních her se prohlubují i prožitky žáků. Velkému úspěchu se těší sportovní soutěže, které mají každý rok více zájemců. Původně v rámci školních škol vznikala třídní družstva, složená především z chlapců. Nyní žáci vytvářejí smíšená družstva napříč ročníky. Náš školní vzdělávací program Škola pro život odráží hlavní myšlenku vzdělávacího programu všestranný rozvoj osobnosti každého jedince. Velký důraz klademe na myšlenku, že nezáleží na množství poznatků, ale na jejich trvalosti a propojenosti s praktickým životem. Program respektuje tradice školy, využívá podmínky školy a reaguje na požadavky žáků a rodičů. Žáci 2. stupně již 18 let mohou 3x až 4x ročně navštívit divadelní představení v některém z divadel v Pardubicích, Hradci Králové, Brně nebo v Olomouci. Saturday, 7 days
dnes již patří do každé školy. Nejinak tomu je i v Damníkovské. Matematika, dějepis, čeština, zeměpis a další předměty nabízejí širokou škálu programů, které děti v maximální míře využívají. Samozřejmostí dnes již je připojení na internetové stránky. Moderní výuka na interaktivních tabulích se stává při hodinách zcela běžnou záležitostí. Děti si tento styl učení velmi pochvalují, moderní programy jim nenásilnou formou nabízí výuku hrou, ale zároveň rozvíjejí logické myšlení žáků. A na co se děti každý den do školy těší a co mají rády? Mně se líbí, že tady máme knihovnu, protože ráda čtu knížky. Mně se na téhle škole líbí, že docela hodně jezdíme na divadla. Mně se hodně líbí angličtina, protože to hodně umím a je to moje nejlehčí hodina. Máme tady zvířátka, který můžeme krmit. V průběhu školního roku žáci 2. stupně vyjíždějí na exkurze, které zajímavě doplňují učivo. Žáci tak mohou poznatky získané v lavicích rozšířit o poznatky z návštěvy muzeí, měst, hradů, skanzenů. A já tady mám napsáno, co s tím mám dělat. Já totiž tady mám úkol, že jo? Vy máte za úkol si vylosovat kartičku. Na těch kartičkách máte vždycky jména pohádkových postaviček, asi z těch knížek, co Bambulka četl. A až tu kartičku budeš mít, nikomu ji nebudeš ukazovat, ale budeš hledat toho druhého, kdo tobě bude patřit. K sobě, šup, a volej ho. Koho voláš? No a koho voláš? No, tak někdo. No.